Ten plán se mi celkem líbí. Je čas na nový showreel. Jak to tedy uděláme? Jednoduše. Pořádný hook a dynamika. A co takhle přidat nějaké efekty? Toho jsem se bála. Já si stejně myslím, vypni tu hudbu. Vypni tu hudbu. Já si stejně myslím, že by to mělo začít nějak epicky. Stop. Co takhle to trochu zpomalit? To je také suché. Pojďme tam hodit nějaký reklamní voiceover. Every great commercial starts with a story. A story built on emotion, feeling, and atmosphere. No a co takhle ukázat něco z procesu tvorby, který na první pohled není vidět? Ukázal bych tam třeba color grading, dále třeba sound design a samozřejmě něco z placu. No počkej, co reference? Top. Teď už začínám se stříhat.